O trávení vánočních svátků má jistě každý vlastní představu, která se nám utvářela do nejideálnější podoby už od dětství. Někdo má Vánoce spojené především s klidem a pohodou, jiný zase bohužel spíše se stresem a schonem. Někdo se těší hlavně na hojnost dobrého jídla a pití, pro jiného má tento čas spíše duchovní rozměr. Někdo dodržuje tradice a zvyklosti, další si nenechá ujít televizní pohádky. Pro většinu lidí jsou Vánoce jistě hlavně dobou setkávání s nejbližšími. Možná by vás ale zajímalo, jak tráví Vánoce ti, které znají všichni, tedy osobnosti ze světa hudby, divadla či filmu. Oslovili jsme proto několik celebrit, aby nám něco o těch svých Vánocích pověděli. Jsou to chvíle, kdy se člověk opravdu by měl zastavit a trošku si uvědomit, že tyhle ty tradice prostě začínají fakt mizet a ten způsob života, který žijeme, není úplně těm tradicím nakloněný, ale ty tradice jsou pilíře toho kterého národa. A já mám prostě Vánoce rád a už týden před Vánocema třeba už vytvářím doma pohodovou atmosféru a zakazuju si prostě a tím pádem i svým okolí, když jdu příkladem, podléhat prostě nějakým stresům a chvatu a těším se na dárky a já do dneška věřím na Ježíška, takže já jsem v podstatě sám sobě šťastný člověk v tomto smyslu teda. Tomáš Klus jede domů za maminkou a tam bude hodně jíst. My, protože se vlastně přes rok moc nestíháme vidět nějak dlouhodobě, tak spíš se jenom velmi intenzivně věnujeme jeden druhému. Jak slavím Vánoce? Normálně vyndám si z poličky svoje CDčka, obalím je normálně, že jo, to znáte, ne, mouka, vajíčko, strouhanka. Osmažím si pár svých CDček a sednu si ke stolečku s paní Kašpárkovou a tak jako jíme ty CDčka. Vánoční zvyky, no, normálně všechny vánoční zvyky, pouštíme draka třeba. A pak ještě taky máme káču. Vánoce jsou československý, protože narodila jsem se na Slovensku, maminka je Slovenka, takže u nás je kapustnica, ale taky rybí polívka. Pak je salát slovenský, ale salát taky český, myslím tím bramborový. Pak je kapr, ale jsou taky řízky. Ale pak jsou pagáče a rohlíčky a specialitky, které si myslím, že mají obě ty naše dvě země úžasné a těšíme se na to, vlastně jak jsme velký, malý. Teda velcí malí, takže je to úplně jedno. Já se těším na slepovaný, na rohlíčky, na medvědí tlapky, pak se těším na čokoládový koule, pak se těším na kokosky. A těším se zase na slovenskou specialitu, jsou parené buchty, lokše a pagáče. Takže jsou to různý laskominy, akorát pak samozřejmě v lednu si všichni děláme, oh, ježišmarja, měl bych asi hubnout a to, ale... Tak co, já si myslím, že hlavně, co já si přeju, aby o Vánocích bylo, tak to je, aby byla pohoda a aby se lidi sešli a aby ty lidi, kteří se milují a kteří se mají rádi, aby se trvali, aby to vydrželi, tuhletu neúplně lehkou dobu. V každém případě se svýma dětma, s Jiřinkou, vlastně v té nejužší rodině, jo, protože já mám kus rodiny, mám ve Švédsku, to je mámina sestra, její synové, takže moji bratranci, to máte ve Štokholmu, kus rodiny mám v Itálii, že jo, takže ty zase v Itálii, můj otec je v Ostravě, takže my jsme tady taková jako takový torzo rodiny a většinou to trávíme na chalupě u Jiřinky v Semilech a nebo u ní doma v Praze, ale úplně prachobyčejně máme vždycky kapra, máme salát a samozřejmě, kdo vaří, je Jiřinka a my se koukáme na televizi anebo lyžujeme a tohleto a přijdeme k hotovýmu. No takže takhle to u nás funguje. Po každé házíme smrtkám, krájíme jablíčko, už neodlíváme olovo, ale většinou teda, když máme tu možnost a není moc nasněženo, tak jsme na chalupě, tak chodíme na procházku a zapálíme svíčku i zvířátku, nasypeme zelení ptáčkům a tak.
Tradičně, klasicky, že se sejdeme s rodinou u jednoho stolu. Máme kapra, máme řízky pro děti, bramborový salát, rybí polívku. Děláme takové různé tradiční blbůstky, třeba, že musíme jíst česnek s medem, nebo že si dáváme pod penízky, pod talířek a šupinky a poslední dobou dáváme i losy. Jsme zavedli takovou tradici, nikdy nic nevyhrajeme a to je jedno. Ale pak rozbalujeme dárky dlouho, je takový krásný. No. Vánoce trávíme velmi tradičně v kruhu rodinném. Myslím, že se nijak neodlišujeme od jiných rodin. Vždycky mi záleží hlavně na tom, aby byl byt, a nejen byt, ale i zahrada krásně vyzdobený vánočně. A tomu vyhnuju opravdu hodně energie. Poslední dobou jsou mé nejoblíbenější dárky ty, které se dají použít v zahradě. A takový jeden z nejkurióznějších dárků mého muže byl obrovský balvan do zahrady.